Máme tady další video na násobení a dělení výrazů. Tentokrát to nebude jednočlen jednočlenem, ale mnohočlen jednočlenem. Jak to vypadá v praxi? Například po vás chci, abyste mi 3x na druhou, což je jednočlen, vynásobili mnohočlenem tady bude víc členů. Já si tady napíšu třeba takhle dva zatím, aby to bylo jednodušší. Jo? Takže tohle je jeden člen, tohle je druhý člen, protože jsou v závorce, tak tohle celý, tomu se říká mnoho člen. A tady máme jeden člen, který máme tu závorku roznásobit. Tak, jak to funguje? Tohle celé vezmu a vynásobím s ním nejdřív první člen v té závorce a potom tím samým vynásobím druhý člen v té závorce. Takže jdu násobit, jak kdyby tam tohle nebylo, tady ten konec. A násobím. 3x na druhou krát 5x. Vynásobíme 3 krát 5, takže to je 15. Vynásobíme x na druhou krát x. Už v tom minulém videu jsem vám vysvětlovala, když tady nic není nad písmenkem, je to jako by to byla jednička a při násobení těch výrazů sčítáme ty malé exponenty. Takže x na druhou krát x na prvou je 2 plus 1 je 3, takže mi vyjde x na třetí. Takže tohle je výsledek po násobení těch prvních dvou věcí. Ale v té závorce byla ještě ta druhá část, takže teď znovu tím, co bylo před závorkou, vynásobím tu druhou část a jdu násobit. 3 krát minus 3, to je minus 9, a x na druhou krát x na sedmou je x na 2 plus 7 na devátou. Tak, hotovo. Zkusíme další, jo? Minus 2x na pátou krát a tady si dáme třeba 3x y minus 2x. Tak. Princip je stejný. Zase vezmu celý ten jednočlen, ten první, který je před tou závorkou a roznásobím s ním ty věci v závorce. Takže násobím nejdřív tady tou první částí, a potom tady tou druhou částí z té závorky. Tak jdeme na to. Mínus 2 krát 3, to je minus 6. Teď tady mám x na pátou krát x na prvou, to je x na šestou. Tady už nic není, ale tady ještě bylo y, takže to tam připíšu. To už jsem neměla čím vynásobit, ale nikam mi to nezmizelo. Tohle je výsledek znásobení tady těch prvních dvou věcí. A teď jdu znovu tím členem, který byl před závorkou, násobit druhou část té závorky. Takže násobím minus 2 krát minus 2. Když násobím dvě záporné čísla, tak mi vyjde kladné číslo, takže tady mám už plus čtyřku. A teď x na pátou krát x je x na šestou. Tak, dělení. Dělení vypadá hrozně podobně, akorát to je obráceně zapsaný. Na to vůbec nevadí. 14x na čtvrtou minus 6x na druhou. Vydělíme třeba dvěma x. Tak, funguje to stejně. Zase vezmu tenhle jednočlen, a postupně s ním vydělím všechno, co je v té závorce. Každý člen z té závorky. Takže jdu nejdřív, jak kdybych tam tohle neměla, a jdu dělit nejdřív to 14x na čtvrtou děleno 2x. Takže 14 děleno dvěma, to je 7. x na čtvrtou děleno x na prvou. Od čtyřky odečtu tu jedničku, takže mi vyjde x na třetí. Tohle je výsledek podělení těch prvních dvou věcí. Ale já to mám ještě druhý člen, ten musím taky vydělit. Takže minus 6 děleno dvěma, to je minus 3, dělím jeden záporný, jedním kladným, takže vyjde záporný. A x na druhou děleno x je x. Tak, ještě zkusíme jeden složitější a budeme to mít za sebou. 20x na šestou, minus 24x na pátou plus 16x na čtvrtou a dělíme to tentokrát záporným minus 4x na čtvrtou. Tak, zase, tohle je ten jednočlen, kterým já tady vydělím každou tu věc, takže nejdřív dělím tady ten první člen. Až to budu mít vydělím druhý člen a až to budu mít vydělím třetí člen. Takže v tom výsledku vždycky počet těch členů odpovídá počtu těch členů, který byly na začátku v té závorce, jo? tam se nám to nesmí snížit. Tak, jdeme dělit. 20 děleno minus 4. Dělím kladný, záporný, vyjdeme mi minus 5 A teď x na 6 děleno x na 4. Odčítám 6 minus 4, takže mi zbydou 2x na druhou mi zůstalo. Druhý člen. Mínus 24 děleno minus 4. Minus a minus při dělení mi dá plus. 24 děleno 4 mi je 6. A x na pátou děleno x na čtvrtou. Když odečtu ty exponenty, zůstává x na prvou. Jedničku psát nemusím. A poslední, 16 děleno minus 4, kladný dělím záporným, takže to je minus 4. A x na čtvrtou děleno x na čtvrtou, to je 1, takže tu už tam psát nebudu. Minus 4 krát 1 je minus 4, takže mám vyděleno. Jo?